Co všechno v dnešním díle uvidíte? Pička, no. To jsou lampička. Kolka ty si bol? To ti napíše. Počkej. Devátý. Já jsem byl si jen my. Já devátý. Ajajaj. Tak, co je ti? Dám ještě jednu, či už se ukončíme. Máme 22, tak si řekni. Čau, teď tady je Michal a Viko. Čau. A vítáme vás u dalších miniher a kde jsme? Jsme na serveru Survivor Games a dnes si zahráme minihru Survivor Games. Jo, a jestli se nic nepokazí, tak byste teďka měli vidět Vikův pohled v rohu videa, takže můžete sledovat i co on tam má. Takže já si můžu vidět na to, ne? Mhm. Tak jo, čeho si pouštím stopky, dneska máme neděli, 9. října, 2:30 odpoledne, tak stopky běží. A můžeme jít asi na to, ne? Mhm. FPSka 40. Hm. Já teďka 50. Hm, no to je obi, já tu jebem a hmačou. Tak. To vás má 20. 30. Ne? Kde to je? Tu. Ideme asi na jednotku. Jo. SG1. No tak. Jsem tam. Už kusí fou zúžim. Na 75. Jinak jsme na TeamSpeaku. Kvůli tomu, že mě zase blbou Skype. Klasika. Tak jo. A. Kam? Mně se tak dost páčí ta mapa Desert 1, je tam najviac hráčov, takže já bych se mi volil. Tak jo. Tak já jsem tam. Je taká pěkná mapa. Mhm. Aha, jsme vedle sebe. A ten vás zbaví taktiku. Mně napadla, že bychom išli do středu, jen tam půjde veľa ľudí. A hen tam by som išiel. Do stredu a potom hen tam. Jo. A koľko dáme asi Allen? Co? Že koľko dáme asi Allen? Neviem. Uvidíme, jak to bude. Teraz zase vidíte s tým. Fajn. Kamoš na tanky site. A toto video asi aj uvidíte na mojom kanále, našom kanále Gaming of Games. Jo, odkaz budete mít v popisku mého videa, takže tam musíte zapomnět a podívat. Jo, veka vám. Tak už to začne. Jo. Je? 30 vteřin. Asi z jakého lepší saním? Přidáme ruky. Takže do středu a potom doleva. Mhm. Tak jo. Ale tam těžký vidím veľa ľudí se chystá, no. Jen mně se mi zdá, že na sebe není moc toľko ľudí. Jo. Mhm. Většinou to je plné, čo to hrám. Já jsem to ještě nehrám. Bol jsem na Matrixu s kamošom. A už by som sa asi vydal doľava. Lebo tu typeček má už diamond preč. Ja mám akorát luk. Tak to máš obie. A šipy? Ne. Tak to zdahám. Jo, utíkal som. Ja mám čas prieť a meso. Jo. Ej, kaký utíkam? Bobo, za tebou. Já nevím. No tam chodí veľa hráčov do hen toho. Já jsem teďka úplně někde jinde. Tak fajn. No a tady seš. Tady jsem před tebou. Bacha, jde po tobě. Tak dobře. Ježišmarja. Hm.
Já jsem hovoril, tu chodí veľa hráčov do tejto veci. Ale Česká. Tu je Česká a na Palme je Česká. Je tu. Ja? Jo, Fire Aspect. Máš, chceš meč? Tu? Díky. Tak. Fajn. Aspoň něco. A další cesta. Tady máš sharpness, já si vezmu šípy. Já mám sharpness 1, fire aspect 1. Jo? Tam je ještě sharpness taky si chceš. To dává větší. A toto má fire aspect. Jdem zapavovat. Jak? To se mi platí víc. Toto má těž sharpness 1. Oh, Iron Sword. Co tam bylo? Chceš Iron Sword? Co? Tu máš tento meč. Hej, díky. Tak. To musíš brát ty meče, nebo nějaký chudák, který tu pojde. A získá meč, že může, má šance na výhru. Chceš Iron Helmu? Dřív. Kalhoty. A co to je? Sharpness 1, jestli chceš. Mám. Já berem celkovo všetky meče. A helmu mám těž. Tak to tam vrátím naspäť. Jo. Chceš se tady do toho dostat. Je tady. Oh, I won. I'm good. A je, je, 50 FPS, 40. A toto vyzerá, že pôjde iba na 40 FPS, no. Tak to je dobrý 40. Je sa len, takí českí youtuberi majú menej. Jo? Sakra. Tým posledním, tou poslednou vecou z pekla sa vrátiš naspäť. Jo. No, jsem tam. Tak. Je tady seš tak, kterou teďka. Já bych se myšlil na to... A-board. To se nehrám, ale... Zní to tak vetecky. A kam? Tak co viděl tvoje videa, tak máš rád asi být pilot. Takže je to asi správná volba. Dobře, no. Víš, ta nevím, ale... A já bych se vyšel hned tam, i hněď. Tam je jedna Česká. A jo? To vidím od jel. Sakra. Ups. Jo, to jsi trošku zdohol. Já jsem tu nějakom hangáne. A nikdo tu mě zabočil. Bojím, boč. A? Už sa tu bojím. To je Česká. Taká blbosť. No? Ender Česká. Máš? Go, za tebou som. Ja vím. Idem ti pomôcť. Ups. Go, tu, otoč sa. Ups, smyčku. Tu. Pozde. Ale. Tak aspoň já se zachráním. No, tak počkej, tak. Já tě jdu sledovat. Bacha, jdou po tobě dva. Dám jim tu dáveček? Nic tam není. Ups. Oni si to... všimnají. Tu jsou další. Dobrý, už po tobě nejde. Asociali. A do toho potom je další. Ty máš meč? Nemám. Škoda. A? To tady je. Bacha. Bacha, ty mají diamanty už. Tak je viděla, tak...
Toto moc ale asi druhé video nebude. No. Tak jak to tak dělat, tak. Tak ideme nějakou mapu, kterou poznám. Dobře. Lunapal, kterou poznám, to je taky ves. Jednička? Oh, hej. Ne. Jsem tam. Jo, tamhle seš? Tak, kudy teďka? Hen tam by som jich šiel. Kam? Do lesa? A počekám, že pne zmenu, ideme do stredu a ideme tam. Do stredu tam. Dobře. FPSK 47. Ajajajajaj. No to je pěkný 47, ne? Nemôžem do názvu napísať. 60 fun. Ne. To ma ničí. Kde sa máme SGčka? Keď vidíš, keď dáš tápko, tak je tu dosť ľudí. A minulé, čo som natáčal v Bad Falls, tam nebolo až tak moc ľudí. Jo, meč! Čerpuje! Jo. Go! Už ideme o točku. No. To je blbosť tu chodiť. Potom musíš urobiť rýchlu otočku a to je nejakých prípadoch, bacha, dosť ťažké. To je celkem dosť ľudí. Skúsime ísť na tohoto. Ups. Dúfam, že nebudem môcť obgádať PVPčko, ale vyzerá to, že hej. Tak to si myslím. Jdeme na další? Nebo skúsime něco jiného? Asi hej. Skúsime něco jiného? Ja už by som išiel na inú minimu asi. Tak jo. Jak se odsaď dostanu? Znamená hub, ako je huba, bez toho a... Jo, jsem tam. A jsem na... A počínalo by pět. Pět. Jsem na pětce. Už to tu vidím, když tu vyklikám. Zkusíme hide and seek. A co mám jinýho je taká dost rychlá. Hide and seek. Co jsme tu hlavně minulé. Hide and seek je docela rychle. Uprostřed. Tu. Hide, takže hide and seek. Ještě která? Survival games? Ne, to už vůbec. Build battle. Kde to je? Víš, že to je to, čo tebe to napíše, čo máš postavať, jo, a ty to jako musíš znám. Postavit. No, to znám. Tak to pustíme? Dám jednu hru, alebo dve. No. Nesúvisí to... Hej, to je jak náš školník. Dobrý, no. A ja by som išiel... Na čtyřku. 4 9 3 je 1. 1 0 hračov. Najviac hračov je na 4, takže by som išiel na 4. Som na 4. A zase na školník. Dobrý, no. Ajajajajaj. Už nahrávame 13 minút. Si to stopujem. Jaký? Tady mám poštěný. Co napijeme? Kde se vteřin ještě? Tři? Vlastně Govo, ty jsi na našem kanále ještě ani nebyl. Ako host. Mám pocit, že možná ne, tak to postel. O, moje oblíbené. Jo? Hej. Moje oblíbené. Tak třeba to vyhraješ. Tak to je velmi easy. Já si tu pohožím v Minecraftě postělku, aby jsem mal inspiraci. Bet. Tak to. Dáme dve. Tu ďalšie. Inak veľa ľudí tu proste robí takú debilinu, že tu dajú iba postel a nič neposadia. Vieš, iba postel. Jasne.
A niekedy s tým aj vyhrajú. Tak výfery, no. Tak keď sú na Skype alebo na Teamspeaku s niekým, tak samozrejme, že jeho kamoši mu dajú to. Jo. No, a je to celkom jedno, čo postava. Ale my keď už máme s Peťom, to tiež robíme. Jo. Nehovorím, že nie. No. Však to robí každý druhý človek. No, možno, že aj prvý. Kto? Ale keďže teraz natáčame, aby sa nepovedalo, tak to asi iniam robíme. Ideme hodnotiť. Spravo nevímo. 4 minúty ešte. Ja som hrala s takým typečkom. No. Ktorý na všetko mi písal, na Hypixelu, vieš, lebo tam je aj Team Build Battle. Jasne. Že môžeš hrať tímovo. No. A ja som tam hrala s takým typečkom. A on mi tam písal, že všetkým mám dať super poop, že to vyhráme. Že má tu domov úplne s adminom. A my sme to vážne vyhrali. Neviem, či to je nejaký cheater, že brazdí, alebo vážne to má v domu vené s adminom. Ale asi cheater. Jasne. Tak. Proste vyhrali a nám tu všetci napísali, že sme dostali 9000 bodov. A to ani nejde. Dobrý, no. Takže asi cheater, no. Si nagivoval. Česne. No na čo už cheaty dnes nejsú. No, dneska už sú cheaty skoro všude. Na chvíľku budú aj cheaty na HPčka. Či už budú mať milión. No už niekto šikovný Američan vymyslel. Jo? Asi hej. Čo prečo? Veď môžeme pokaziť hru druhým, to by majú skill. No. Celý Minecraft. Přesne. Další je tady ten server, tím je takový docela známý. Dosť. Si pamätám, jak som tu ešte na 1.6 čítoval. Hunzuny. Koľko z toho je časy. 1.6, to už je dobrá historie. To hej. Tento server je od 1.6. Jo? Či to bude 1.7 dvojka, tam som čítoval. Už ani neviem. Ja som Minecraft začal v 1.4. Už Minecraft fakt. A je, to som išiel iba také single, ani som nevedel, že existujú servery. A že 1.5, tam som zistil, že existujú servery. Minihry to ešte ne, to som zistil až 1.6. Abo tak. A to boli časy, ak som hrával Skywars. Bad Wars ani nebolo. A aj ten si som hrával Skywars, Survival Games, Hunger Games. Jo. Tak ja mám postel. Jaký už? To si potom musím pozrieť na to video. Na ktorý? To video mám úplne normálne. Na to nie je nič zvláštneho. Na tej mojej posteli. Na mne taky ne. Ja som postavil tú klasickú, co je tady. Minecraftu. Že by som bol originálny. A dám tam... Už je jedna minúta? Ja to zmením z červenej na žltú. A pokiaľ to nestihnem, tak ako ma chytnú dosť veľké nervy. Väčšinou to ľudia na tých SGčkách sú takí zlí, že keď vidia, že niekto to nestihol, tak ich nemu dajú super púk. Jasne. Takže tu pokiaľ to nestihneš, tak môže sa vám aj odpojiť. Jo. Nice. Tak to je pekné. Máš? Sa mi páči takto. Toto tu zmením. A dám tu drevo ako podlaha. Tak. Zmením tu posteli. Fajn. Stihl som to. A mám hotové, originálne to mám. Jo, tak to som zvedavý. Ako ja som dostal tu dám červenú. A na tých okrajov som dal žltú. Jo. Tak to mám takú tú klasickú.
pak ide sa hodnotiť. Uh-huh. Matrix? Aha. Dám OK. Ja dávam púp, kvôli tomu, že tento... Mne sa to proste nepáči. No, to nevypadá celkom dobře. Ale neustelená. Tady pár tak to by byla moja postel furt. Tady má dokonce i židly. Dobrý, no. A židla? Chcel som brať osem. Ale dal som to. A všimá sa, že všichni stavy je stejný? Asi hej. No, tak, ja okay, nebudu výjimka. Neviem, čo to je. Áno, OK. No, všetci stavajú. Dokonce aj lampičku, hej. Tak to dávam. Tak to je v braje, tomu dám hud. Ja som mu dal žlutou. Žlutou? Ja dokonca aj pred rohu. Á, okej. Okay. Je to postiel. Je. Je to postiel, no. Sice z malcu na to by sa dobre moc nespalo. Ale okej. Okay. Co ty víš? SG? Okay. OK. Taková propagace. Ahoj, good. Já taky. Good. Ahoj, absem. What? Aha, co poop? Přesně. To najhod. A to tomu daj. Já ne toto, toto. Hus. Ej. Tak toto by sa moc dobře nespala. No mám, neby som dal OK, ale že si to ty good. Díky. A je to také, to uvidíš moju. No jasné, pup. Červené, hlavne že mi... Čekal, postel. Hlavne mi, že si cekal. Ježiš. To zase gramatik. Senek, no co to je? No vidíš. Vidím tam. Takýto hváči sú na SGčkách. Takýto idioti. No áno. Takovýhle by měli banovať. Ujíš moje. Okay. Hej, ja mám kaktus. A bud. Čo? Mám kaktus. Pes zase bral. Neviem. Ej blázen. Ah, tak sa ukáž. Oh, start for the battle da video. Dobre, jeden kaktus si nechám. Ne, moje! Pekná. Hej, Evino! Pozde. A... Koľka si ti bol? Lampička, no. To sú lampička. Koľka si ti bol? To ti tam píše. Počkej. Devátej. Ja som bol siedmy. Ja devátý. Ajajaj. Tak, co je ti tam? Dám ešte jednu, či už to ukončíme. Máme 22, tak si řekni. Ano, ještě jednu. Ideme v... Ale počkej, on tady... Nikde nikdo není, tak... Já nevím. Jedem trojku. Trojku slyšel? Trojku, hej. No, jsem tu. A já to zrendujem? A pošlem ti to, či jak? Začneš to opravdeš na YouTube, už zrenderovaný, a já se potom stáhnu. To video. Jo, tak. A to ještě jako jsem tě bez střihu, jo? A ty co z čeho zrenduješ? Kamtasy. Kamtasy a Studio 8. Já tež. Já to ještě taková prostě bez těch střihů, jo? Baví. Co? OK, budeme mi bavit do vám, nic jiné. No. Peťa mi furt ho baví, že nech pojedím na Sony Vegas, že je to lepší, a mě to Sony Vegas přijde taky ťažké. Tam to je také easy. Tak, je to jiný styl. A už jsem na ně zvyknutý. Přesně. Máky. No a nic mi tam nechýba. Může si tam mluvit Inter a všechno, co v Sony Vegas. Přesně. Tak, za chvilku začínáme. No. V roku 2012. Jak ľudia renderovali Camtasia Studio,
No. 7 a nikto si nestiažoval na ňu. Teraz všetci hovorí, že osmička je fuj. Zrazu. A je, klávesnica. Jsem čekal, že si toho všimneš. To je věc, kterou chcem. To je věc, kterou chcem. Já fakt nevím. Já něco zkusím. A znovu to vím. Já něco zkusím, uvidím, jak to dopadne. OK. Ale ten Skype už musím vyvěšit. Tak, to je zkus stačí. Ale já to nechápem, veď teba jsem s kamošom volal. To je fajn. Zavolal mi všetko pičavo. Ne, tak třeba to je nějaký bug. Kedy to asi vydám to video? Ale jak chceš, to nechám na tobě. Dnes určitě nie, lebo musím robit projekt. A co máš? A ještě věci do školy. Jo, a co máš za projekt? A občanská nauka. A co? Co máš za téma? A toto. On v našem městě, Žilina. Jo. Mám se vůbec, kde jsem se narodil. Kde Žiliny. Tadadadada. Tak to máš za chvilku, ne? A celkové, jako tam máme napísat komuniku města, vodáci a tak dalej. Jasně. Toto už vás robil, pečelka mi to prostě neuznala. A to se tam mal všetky informace. Nic to tam nemal druhý. Stomp vyšupujete, ako to na to by zoma. To vieme. Ký... Escape je tu. Tu je to blbosť. Tam je jednotka. Debeviny. Potom... Ja robím V a sa do červeným. Tým. Ne. Zlatým. A backspace bude dreveným. Aby všetci vedeli, ako mám klávesnicu blbú. Potom dám Enter. Ten bude... No, takýto veľký nemôže byť. Takýto maximálne. Takto. Hej, skvele. Tři, takže tady bude... Ne, to nemá byť takto. Hej. Dva sedom. To dám zlatým, lebo do toho klikám najčastejšie. Asi. Vum. A. S. D. Ičko dám. Takhle. Dle Enter. Takto, takto, takto. A tohle je Shift. Takto. Toto dám zase dreveným. A dreveným to nebudem dávať. To robím všetci. To je tak si nikto nebude všímať. Čo keď sa ju... Tam už keď sme hrali spolu Minecraft, keď som bol teda u neho, a hrali sme na jeho počítači, tak on totiž dostal klávesnicu a on to proste robil hoci tak, on proste robil a sa nepozerám na to. A bol štvrtý. Jo. Či piatý. Takže fajn. Takto. Tak. Tak, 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 tak. A to bude 12. Tak no. Mám. Ešte tu Beniu. Poď, poď, poď. Môže to bude zapojené. Ešte takú mini Beniu.
Tohle jsou ty vás také modelné. My normálně, když jdeme na informatiku, my tam máme také počítače malé. No. A to je úplně malá benňa. A to je taká, že aj taký signál to má, to je asi na Bluetooth alebo nějak tak. To je úplně malé. No. Co končí? To vaše! To jsi si ještě mal kokos. Co to má být za debilní? Konec. Dokonce i monitor. Good. Sice ten monitor 16:10. Yeah. Ano, tak tu tam půl. Išel o klávesnicu a tu mám začít jako prvou. A mě dokončím. Co to je? No to tu fajn, good. Jo, to taky. A to, co se jí páčí, to chce, aby vyhlavo. Dokonce i myš má. Nám žuté. Dokonce i myš má. Tak jsem tež. No to tlačítko bude mať. Počkej, já jsem musím se orientovat, to je takhle vlastně. Dám OK. A je to teď taková ta notebooková klávesnica. Ne jako notebooková, když si... O, dokonce Microsoft. Ale kde máš napojenou klávesnicu, mi povedz? Nevím. Iba myšku. No, dá se bude. Nějaké obsidiano. Tak to tak, keď rageuješ, aby si sa ti neozbila, že? Třeba. Kriko, já už myslím, že to je Kriko. Já už myslím, že to seš ty. Tak co? No já budem poslední. OK. Tam někdo napísal, že peklo. Obsidian, peklo. Temsta. Kalo, tak toto je super. Na tu postavičku dávám epic. To ano. Myslím, že tento asi vyhraje. Ten hej. Ty jo, to čo je? Jsme sapunky. To je fakt divná. To já mám lepší. Tady je takový rozházený. S tím už asi někdo praště uvozit. Tak se ukaž. A čím to je ta benňa? Taká malička úplně. Jo, vidím to. Musíš takto chodit s epikom, aby si navědol vodí prostě. Jo. A ty si to dal. No, jsem to říkal. Zase 7. A zase 9. Dobrý no, tak máme natočit o 32 minut, tak to asi chceš ukončit už, co? Mhm. Emra? Píro? Zvý chlapeček. Tak, tak se pozdravám. Tak no, prostě pověš všetko ty. Dobře. Mně se to nechce. Tak já vidím, jak mi to chápuješ. Jako... Ahoj, já vás vítám. Ne. Učím se s vámi, tak. Idiot. Tak jo, nějak mi to tápne, že ukončíme, děkuji za schynutí, ufáme se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte ohodnotit, já ti Víko děkuji, že jsi takhle se mnou zahrál, takhle odpoledne a jeho kanál bude tady v popisku videa, takže se určitě zapomeňte podívat a zase někdy u dalšího dílu s Víkem, nebo třeba i potom s Petrem, ahoj. Tak čau.